Takže prosím vás, ty bazény a zahrádky, ano, trvají a tady máme povolení kropy, tak jsou kosmetičky, protože jsme nedohráli, takže se tam může kropit, ale je to na tajně. Takže na pětku Modřice B, David Burian a český v roce Tomáš Cibulka. Burian, Cibulka, kluci jsou pět, děkuji, kategorie muži.
A mám tady rozhodčího z trojky, takže mu dáme nový zápas. Do této kategorie mužů, start, Standa Klavík a třetí C, Honza Chalupa. Klavík Chalupa, kategorie muži, kurt číslo 3. Kategorie muži, jezerní Telno, mistr Alex Soreán a Čelakovič A, Michal Kolenský, mistr Soreán, Kolenský na C-čko, Alex, mistr Alex Soreán. Rozhodčí Spáčil na hřiště číslo 3. Rozhodčí Spáčil na hřiště číslo 3. Rozhodčí Spáčil, hřiště číslo 3. Pokud se nikde neobjevuje, nevidím ho, tak prosím vedoucího turnaje pana Čikana, aby nám obsadil hřiště číslo 3 nějakým rozhodčím. Já jsem viděl pana Spáčila na druhé straně, Čikane. Viděl jsem ho na druhé straně, to na tohle je to dělka. Jo, tak to tam pěkně, děkuju. Thank you.
Příště číslo 4, kategorie mužů, Český Brod B. Janík proti Sokolovice Marian Příhoda. Příště číslo 4, Martin Janík, Marian Příhoda.